Já vás zdravím a v dnešním videu si povíme o 5 největších chybách, které dělají začátečníci, respektive lidi, kteří se rozhodnou cvičit. Vlastně dělají spoustu chyb a my se teďkon řekneme o 5 největších. Jednu, ta bude mimo tu 5, kterou zmíním jako první, je to je jakoby vlastně nultá chyba, ale vlastně jedna z největších vůbec. A to je to, že když člověk přijde do fitka, tak si nevezme trenéra. Je to vlastně stejný, jako když jdeš do autoškoly. Když ti někdo nevysvětlí, jak máš, vole, mačkat spojku, nebo k čemu jsou vlastně tam ty 3 pedály, teda když to není automat, jo, ale na automatu se nedá dělat autoškola, protože potom neumíš, vole, s manuálem. Takže když nebudeš vědět, k čemu ty 3 pedály tam jsou, k čemu je volant, tak k čemu je řadící páka, nerozjedeš se. To je stejný, stejně je to ve fitku prostě. Když ti někdo nevysvětlí, jak se má, co a tak dál cvičit, tak sám na to prostě nepřijdeš. Jo, jsou to prostě, dejme tomu, stoletý zkušenosti, který má lidstvo nějakým způsobem už vymyšlený, zajetý a tak dál. Stejně jako to řízení auta, ta doba je tam vlastně skoro stejná. Prakticky, když ti to někdo nevysvětlí, jak to máš dělat, tak buď to budeš dlouho tápat a přicházet na to sám a okoukávat a tak dál a stejně to budeš dělat špatně a ten výsledek bude poloviční, anebo si prostě vezmeš trenéra, ti na začátku vysvětlí a už jedeš a už prostě to funguje a už prostě se děje nějaký progres. To je jakoby nultá chyba, ale o tý se už bavit nebudem, prostě když si vezmeš trenéra a někdo ti to nevysvětlí, nic neumíš, žádný progres se dít nebude. Teď teda číslo jedna. Jedna z těch největších chyb u začátečníků je nastavit si správnou míru jídla. Proč říkám míru, nebo prostě proč jakoby je důležité nastavit si správně to jídlo? Protože někdo jí moc a někdo zase málo. Z pravidla u těch začátečníků je problém v tom, že většina z nich jí moc. Jo, vyžírají se, myslí si, že čím víc toho sežerou, tím víc to poroste. Takhle to nefunguje. Nikdy nedonutíš sval růst jídlem. Jo, dneska je to hrozný trend, prostě všichni žerou jak prasata, ničí si trávení, ničí si játra, srdce a tak dále, ledviny. Jídlo nemá, nebo ne, že nemá nic společného s růstem svalů nebo s progresem v posilovně, zesílením a tak dále, ale jídlo bez správného tréninku je k ničemu, jo? Protože jednoduchý příklad, proč jsou tlustí lidi tlustí, není to proto, že, nebo takhle, podívej se na tlustí lidi, jo, ty žerou moc, proto si mu ukládá tuk, kdyby s ním z toho rostly svaly, tak jsou svalnatý, že, čili to je jednoduchá věc, jakmile přibíráš tuk, když cvičíš dostatečně, že jo, jdeme to 3x, 5x, 6x v týdnu a přibíráš tuk, tak jdeš moc, jo, zdraví prostě je nabírat svaly bez tuku. Jo, to, že dřív byly takový, teď už to tak není, jo, ale dřív byly takový mýty, že vlastně, když chceš přibrat svaly, musíš přibrat i tuk, je to blbost. Já jsem za svoji závodní kariéru nabral z 75 přes, a zároveň na konci jsem je třeba přes 100 kilo, takže jsem nabral více než 30 kilo svalů za tu svoji soutěžní kariéru, těch dejme tomu 10 let. Nikdy jsem nebyl tlustej, nikdy jsem nebyl prostě z formy. Celých těch 10 let jsem si držel prostě formu a držím si do dneška a stejně se nabíral svaly prostě, jo, čili není to o to, že bys musel nabírat tuk, abys nabrali svaly. Taká ta starší generace, ta ještě vlastně naše rodiče, že jo, a tak, ty si vždycky mysleli v tom, že když chceš nabrat, tak musíš prostě zvýšit váhu, takže i tuk musíš nabrat, je to blbost. Jo, dneska, vole, jsou všichni profici celý rok vysekaný a stejně prostě přibírají, jo, takže potom to rozhodně není. A není tam ani žádná souvislost, je to prostě, nevím, kdo to vymyslel, ale musel to být idiot. Co se týče toho jídla, tý míry toho jídla, zase, když jíš málo, ten sval poroste stejně, ale prostě ten deficit není úplně zdravý pro to tělo. Jo, sice je furt méně škodlivý, než
přebytek jídla, ale prostě taky tím tělo strádá. Takový optimální počet těch makroživin u normálního člověka v průměru mezi 70 a 90 kg je, když cvičí aspoň 3x až 6x týdnu, je 200 gramů bílkovin, 200 gramů sacharidů, 100 gramů tuku. Bohatě to stačí každému, nevyžereš se a to tělo dostává, co potřebuješ. Občas snížíš, občas zvýšíš a funguje to. Jo, čili prostě nežrat moc, nevyprasit se, to je prostě základ. Jo, klidně i žrat míň prostě a to. Důležitý je držet dostatečný množství bílkoviny. Sacharidy jsou úplně ale tomu tělu, to je jenom energie, ale ten stavební kámen, ta bílkovina tam prostě musí být. Mělo by se točit kolem 150 až 200 gramů bílkoviny na den. To je optimum pro růst svalů. Další pod číslo 2, co se týče tréninku, tak jsou lidi, kteří se přetrénovávají a jsou lidi, kteří trénují málo. U toho začátečníka těch 3x v týdnu odcvičit celé tělo je dostačující. Potom samozřejmě po těch, dejme tomu, 5, 6, 7 měsících je dobrý rozdělit to tělo jakoby na partie a v ten moment potom je dostačující, dejme tomu, 4-5 tréninků týdně. Rozhodně největší nesmysl je cvičit každý den. Nikdy to nedělejte, nic ti to nepřinese. Minimálně jeden den volna od tréninku v týdnu musí být. Minimálně jeden, ideálně dva. Jo, takže 5x v týdnu je takový ten strop i pro ty profesionály a tak dál. Jo, nejlepší trénink je 2+1, to znamená 2 dny trénink a 1 den volna. Jo, takže to, že chodíte moc často, je špatně. Méně než 3x v týdnu je pro svalový růst, pro nějaký velký progres, je taky úplně vyloučený. V každém případě furt je lepší aspoň jednou nebo dvakrát do posilovny, než nechodit vůbec, OK, ale zmíň jak třema tréninkama v týdnu žádnej velký progres neuděláš. Bod číslo 3, člověk, když začíná cvičit, by si měl určitě nějaký cíl. Buď to nabrat svaly, nebo zesílit. Když zesílit, tak co to znamená zesílit? Chci zvednout tolik a tolik prostě na bench, na dřep, na mrtvej tah. Chci udělat tolik a tolik sil. Udělat si opravdu konkrétní cíle. To znamená, kolik chci zvednout, jak prostě v číslech chci být silný. Ty cíle jsou strašně důležitý prostě, jo. Nebo když ten člověk cvičil, aby byl zdravý, tak opravdu, jo, mám za cíl srovnat horní skřížený syndrom, dolní skřížený syndrom, jo, protáhnout hamstringy prostě, protáhnout prstní svaly, jo, vrátit ramena do zádu, to znamená vyřešit protrakci ramen, jo, odstranit bolesti v bedrech, jo, bolesti ty bederní páteře a tak dál, jo, prostě určit si konkrétní cíl toho, jak být zdravý. Co mám prostě za problém, tak ten konkrétní problém vyřešit. Jo? Prostě vždycky ten cíl je základ. Když chci nabrat svaly, tak ne mít nějakou váhu, ale v mírách, to znamená konkrétní. Chci mít přes ruku 40, chci mít přes ruku 45 nebo 60. Vole. Jo? To samý přes nohu. Když chci zhubnout, jasně, kolik chci zhubnout, kilo? Případně míry, kolik chci mít v pase, že jo? A tak dále, a tak dále. Prostě mít konkrétní čísla jako cíl, anebo přijít a říct tak, chci závodit, chci vyhrát mistrovství republiky, jo, vejš asi nemá smysl zase, vole, se trošičku uklidnit, jo, takže jako vejš pomyslet, jako nemá smysl, že vyhrát mistra republiky, to už musí být kurva dobrý, já to vyhrát 3x a v té době jsem byl fakt jako dobrý, takže určit si nějaký základní cíle, minimálně třeba prostě chci vyhrát tyhle a tyhle závody, a zatím si jít prostě a na tom pracovat, protože když si naučíš cíl, prostě tak jenom cvičíš, tak jenom něco děláš a prostě dělat něco bez cíle je prostě pít. Takže další věc je určit si cíl. Tak, další věc je pravidelnost. Je to jedna z nejdůležitějších věcí, jo. Když nebudeš cvičit pravidelně, budeš tréninky vynechávat, nebudeš prostě pravidelně dělat to, co dělat máš ohledně tréninku a zároveň ohledně jídla, prostě nebudeš pravidelně jíst, ten progres sedít nebude. Je to jednoduchý, vlastně trénink funguje jako částečná krátkodobá evoluce. Ty nějak působíš na to svoje tělo nějakým stresem. Trénink a fyzická aktivita je pro tělo v uvozovkách stres. Ty ho prostě nějakým způsobem stresuješ a to tělo se na to adaptuje.
do tělo se na to adaptuje, je to vlastně jako i krátkodobá evoluce, vlastně působící na tělo. Veškerý sport je krátkodobá evoluce působící na tělo. Ty na to tělo nějak působíš, nějak ho stresuješ, jo, něco prostě k něčemu ho nutíš a to tělo se na to adaptuje. Sílí, rostou ti svaly tak, aby vlastně se přizpůsobilo tomu stresu, který na něj je vyvíjený. Jo, čili takhle funguje trénink. Pakliže ten stres není soustavný, tak to tělo tě mrdí. Vole, to tělo tomu je to jedno prostě a nijak se tomu stresu nehodlá přizpůsobovat. Čili ta pravidelnost je alfa a omega. Prostě když budeš pravidelně na to tělo působit nějakým stresovým faktorem, tak to tělo se na něj prostě přizpůsobí. Jo, je to stejný, jako když jsi dlouhodobě vystavovaný stresu mentálnímu, jo, psychickému, pracovnímu a tak dále, tak si na to počasem zvykneš a ten stres už tě, vole, nevadí prostě, jo. Prostě ten mozek, všechno, prostě to tělo se na to zvykne a přestává ti to vadit. Stejně tak u toho tréninku, prostě, když chodíš pravidelně, tak tě tělo se na to adaptuje, sílíš, prostě rosteš a tak dále. Kvůli tomu bys taky samozřejmě ten trénink měl měnit, přidávat váhy a nějakým způsobem stresovat víc a víc, aby se to tělo na to adaptovalo neustále, jo? Aby se nedostalo do stagnace a podobně. Tak, poslední bod, a to je vlastně dneska vlastně nejčastější problém u lidí, co cvičí, nebo co jako tak nějak sleduju prostě po těch posilovnách a na těch veřejných sítích, co se prezentuje prostě a co dneska ty fitness influenceři prostě lidem ukazují a učí je, tak je to vlastně, tak jsou to cviky. Špatný výběr cviku, špatná volba tréninku, jo, cviky jako takový, jo, to, že používají lidi malou váhu a tak dále, to blbost, ale není to až tak velký průsér v tom, tý volbě těch cviků, jo. Dneska přijde začátečník do posilovny a jede jaký kladky, ty vole, nevidíš ho dřepovat, nevidíš ho jet z chyby, prostě místo schyů si dá kladky, místo dřepů si dá, vole, leg press nebo předkopávání, zakopávání, místo, já nevím, přítahu předklonu si dá nějakou kladku, nějaký veslování, ještě s malou váhou, což na ty záda je absolutně, vole, mrtvá liška, nefunguje to vůbec. Biceps si dá na kladce zase místo, vole, normální osy, triceps, ty vole, místo kliku na bradlech nebo nějakých francouzských tlaků, tak ho vidíš zase jenom na kladečce a teďko to, vole, tam ty. Je to k zblití ta dnešní doba. Ale normálně už to má husí kůži, ty vole, jo. Zkrátka, lidi dneska zapomněli, jak se má cvičit, taky dneska, hele, když já byl mladý, to před víc než 20 lety, tak začali jsme cvičit, tak prostě každý, kdo přišel do posilovny, tak se šlo o to, kdo víc zvedne na ty základní cviky, na bench, na mrtvej, tak na dřep. Jo, prostě se makalo, hlavně bench teda, prostě se makalo a kdo víc zvedal, tak prostě bylo to soutěživý takový prostě, jo. Dneska je to naopak, dneska, když někdo zvedá hodně, tak ostatní mu nadávají, vole, že to přehání, vole, a že takhle se to dělat nemá a píčoviny. To prostě, to, ty vole, už jenom z podstaty věci je to píčovina, prostě jakmile se tam ztrácí soutěživost, tak se ztrácí progres. A ještě tě poučujou, to se má dělat takhle a takhle prostě, jo, respektive striktní provedení a uber si váhu, prostě nehoň si ego. Píčovina jako kráva, ego je fakt základ. Co se týče těch cviků, tak dneska, vole, dnes a denně vidím v posilovně mladý kluky a oni jedou kladku. Oni místo schybů na záda, který jsou jako základní cvik na objem a šířku zad, ty velmi tak jako tu kladku jednou rukou, pak si dají půlovřík takhle s kladkou, ty vole, místo mrtvýho tahu, vole, si dají hyperextenzi, jo. Teďko, ty vole, místo na prsa, místo benče, se dají protisměrný kladky, pack deck, ty vole, a v životě nikoho nepotkáš na dřepovým stojanu. Nikdy nikdo nedřepoval, protože taky, to je jako prostě, je doba velmi nechutná, vole, a bezcenná. Lidi prostě jsou tak podprůměrní, že se mi s nich chce blejt, nebo spíš mě to nutí se jim vysmívat. Za nás, když jsme byli mladí, tak půlka fitka, prostě všichni, co chodili do fitka, tak byli prostě velký. Jo, prostě bylo na nich vidět, že cvičí. Dneska přijdeš do fitka, vole, a jsou tam holky a vedle nich cvičí holky. Prostě dneska vlastně každý fitko je jenom dámský fitko, ty vole. A je to strašný prostě, nevidíš tam chlapy, jedinýho chlapa tam nepotkáš, ty vole, sem tam někde se objeví někdo, ale jinak vesměs prostě všechny fitka jsou jenom dámský. Je to smutný, ale takhle jste si to posrali sami. Takže tohle je 5 největších chyb u začátečníků. Dár.